Pochádza odtiaľ svätý Valentín, svoje korene tam má aj sviatok Halloween a nežijú tam žiadne hady. Dnes spoločne s Timonom Anderle zavítame do Írska, a to konkrétne do Corku, v ktorého groste sa nachádza aj posledný prístav, v ktorom kedy zakotvil slávny Titanic. Timon, vítaj. Ahoj. Timon, povedz mi, ako je to s tými hadmi? Videl si ty nejakého v Írsku? Snažil som sa je najít, ale nepodařilo sa mne, takže možná na tý legende bude niečo pravdy. Pre mňa osobne by práve neprítomnosť hadov bola motiváciou do Írska vycestovať. Čo ale bolo tvojou motiváciou? Tak mojí motiváciou vlastne byla jejich kultúra. Asi ne tolik podľa jídla, ale spíš podľa hudby a celkově se mě to tak jako zamlouvalo a řekl jsem si, že taky chci do nějakého státu, kde vlastně umí anglicky, aby jsem se tam dokázal dorozumět vzhledem k tomu, jakože ostatní jazyky tak dobře neovládám. Rozumím, já jsem poučila, že v Írsku okrem angličtiny je aj iný úradný jazyk, je to írština, vraj je velmi ťažká a odlišná od angličtiny. Stretol si se s ňou? Ano, střetl, možná dokonce s jedním autentickým, dokonce jako projevem od nějakého pána, jak bych to tak řekl, pravděpodobně bezdomova. Ale jinak v podstatě vůbec, a co jsem se bavil s ostatními místními, tak to mají, myslím, na vlastně základní škole pár let jako povinný jazyk. Že se snaží jakoby uchovat nějakou tu kulturu, ale v podstatě v běžném životě se tam jako s tím nikdo nesetká, nikdo to pořádně nepoužívá, že možná na nějakých těch dědinách tam jako to ještě lehce, někdo se s tím dokáže dorozumět, ale pochybuju, že vlastně i jako úřední jazyk to sice je, ale že by na úřadě jim rozuměli. Takže angličtina stačila? Stačilo úplně bohatě. Ty si vlastne v Írsku strávil jarný semester ešte v roku 2021, kedy v mnohých európskych krajinách prevládali stále protipandemické opatrenia. Ako to ovplyvnilo tvoje vycestovanie a aj samotný pobyt? Tak ovplyvnilo ho to docela dosť, vzhledem k tomu, že jsem chtěl jet už o rok předtím, ale protože právě přišla tahle situace, tak jsem si řekl, že to o ten rok odložím a třeba se to zlepší. Nezlepšilo. Tak jsem chtěl vyjet na podzim, právě už tady na tu univerzitu do Irska, ale do poslední chvíle nám vlastně furt nedávali vědět, jestli se to uskuteční nebo ne. A potom asi tak 2-3 týdny předtím řekli, že na podzim to nebude. Ale jestli o to máme stále zájem, tak můžeme vlastně vycestovat na jaře, tak já stále s tou nadějí, že se situace zlepší, jsem si řekl, že pojedu radši než vůbec, tak pojedu aspoň i na nějakou takovouhle lehce omezenou variantu, kdy vlastně jsme tam přijeli a bylo to začátku vlastně online výuka, i když jsme byli přímo tam, ale vlastně ta univerzita sama počítala s tím, že samozřejmě třeba po prvním měsíci už se bude přecházet na prezenční výuku aspoň při některých těch předmětech, což se nakonec teda bohužel nestalo, tak jsem to měl trošku takové odlišné než asi jiní lidi, co vyjedou na Erasmus. Rozumím. A pre svoj zahraničný pobyt ty si vybral univerzitu University College Cork, ktorá je hodnotená ako jedna z top univerzít nielen v Írsku, ale aj vo svetovom rebríčku. Bolo ťažké sa na takúto univerzitu dostať? No, nebylo, protože naše univerzita jako Masaryčka vlastně měla novou smlouvu od roku 2020, takže ta univerzita tam objevila, myslím, až dokonce po prvním kole těch přihlášek, takže si myslím, že spousta lidí to ani nezaregistrovalo, že tam vůbec ta možnost jako vyjet do Irska je. Protože to nevím, jestli to stále platí, ale jinak teda asi to souvisí s tím, že jsem studoval na právnické fakultě, tak teda jako na právnickou fakultu do Irska se mohlo vyjet pouze tady na tu. A vzhledem k tomu, že nebyl tak vysoký zájem,
z naší fakulty, protože si fakt myslím, že o tom moc lidí nevědělo, tak to nebylo tak jako složité se tam dostat. Že se jednalo asi, myslím, o nějaký akorát jazykový test, ale to mně přišlo jako spíš nějaká formalita. Rozumím. A aká bola výuka, aké boli rozdiely vo výuke na tejto univerzite oproti Masarykovej univerzite? Ja viem, že ty si si vyskúšal teda online výuku na oboch univerzitách. Tak ja som si to vlastne dokonca vyskúšal zároveň. Rozdíly tam samozrejme byly už především, než v té online výuce, tak bych řekl, spíš v celém tom konceptu toho vyučování. Kdy na té univerzitě v Irsku, pravděpodobně asi to bude i podobné, si troufám říct, jako v jiných anglosaských zemích, že ten člověk si nepotřebuje sestavit ten žebříček předmětů, jak tady, kde by to měl, když tak řeknu, trošku více méně pevně dané, co se v nich bude odehrávat, kdežto tam samozřejmě nějaký syllabus taky funguje, ale na závěr nějaký ten výstup, jako aby se ten člověk osvědčil, že absolvoval ten předmět, tak je to dělané jiným stylem, že tady u nás chtějí, když tak řeknu, v podstatě je úplně všechno, aby jsme se naučili a oni něco z toho vyzkouší, jestli to umíme, kdežto tam už si člověk v průběhu toho semestru vybere, na co se zaměří a na to potom, tedy spíš než testy, třeba zpracovává nějaké seminární práce. Děkujem. A jako by si hodnotil náročnost v tomto směru? Bylo to náročnější jako učit se na zkoušky? Tak nemůžu říct, že by to bylo asi náročnější obsahově. To asi ne, ale spíš tam to souviselo s tou přípravou, že samozřejmě tady, když se člověk potom učí na zkoušku, na nějaký test a tak podobně, tak dejme tomu věnuje ten kratší časový úsek, co předchází té zkoušce, takže podle obtížnosti předmětu třeba 2 dny až týden, kdežto tam, když se potřebuje napsat nějaká ta práce, tak samozřejmě někdo zodpovědnější, někdo ne jako já, tomu mohl věnovat celý ten semestr, ale potom je tomu samozřejmě potřeba věnovat jako víc času kontinuálně, řekl bych. Uh-huh. Rozumím, děkujem. A ako si to mal s ubytovaním? Bylo ti nějaké automaticky univerzitou přidělené? Nebylo. To si zařizoval každý sám podle sebe, i včetně výběru samozřejmě těch předmětů, co jsem tam studoval, tak jsem všechno si zařizoval sám a bylo to na mě, aby jsem je zpětně doložil, že jsem je absolvoval, tak to bylo stejně s tím ubytováním, kdy jsem si ho mohl sehnat sám. Pravděpodobně spíš než přes naši univerzitu by se na to dalo jít skrz jejich univerzitu, aby nám pomohli zajistit nějaké jako ubytování na jejich kolejích. Já jsem si teda vybral něco podobného jako koleje, ale vlastně jako v soukromém vlastnictví, takže to nebylo pod hlavičkou té školy. Rozumím. A kolko tě stály takéto koleje? A postačovali ti na to peníze z projektu Erasmus? Tak teďka si na přesnou cenu nespomenu, ale vím, že jsem si právě potom tady to ubytování vybral i kvůli té cenové nabídce, že tam zrovna byla nějaká sleva, asi související právě s tím koronavirem, že najednou jim spousta studentů samozřejmě z těch kolejí i tady těch soukromých vlastně odjelo zpátky třeba k rodičům, takže je měli prázdné a když jsem jako zažádal o to ubytování na ten pokoj, na ten celý semestr, tak mě dali vlastně slevu, ale furt samozřejmě jako vycházelo dost podobně jako na těch kolejích zřizované univerzitou a k otázce té ceny, tak teďka nevím, kolik přesně to vycházelo, ale to stipendium mě spíš tak jako pokrylo to ubytování a všechny ostatní výdaje už jsem potom vlastně platil ze svého. Rozumím. Takže stravu si napríklad platil zo svojho, alebo nejaké voľnočasové aktivity. Keď už načneme tú stravu, aká bola írska kuchyňa? Vzhledem k tomu, jaký byly ty koronavirové opatření, tak byly všechny hospody, restaurace, zkrátka všechny jakoby služby zavřené. Tak to jsem autentickou kuchyni nemohl ochutnat, i když
co vím, tak jako v Irsku není moc jako nějaká zajímavá. Přece je to jako takové to mdlejší jídlo a co si tak vzpomenu, tak typicky jako brambory na 100 způsobů. Ale tak jsem neměl právě teda šanci jakoby okusit, protože jsem si vlastně vařil v podstatě všechno sám, vzhledem k té situaci, kdy jako byly otevřené pouze jako obchody s potravinami a ne ty restaurace. Rozumiem. Ty si teda už spomínal, že tie protipandemické opatrenia tam boli naozaj veľmi prísne. A nepodarilo sa ti predsa len okúsiť trochu z toho kultúrneho života v Írsku? Alebo čo si robil vo svojom voľnom čase teda? Tak väčšinu času mňa samozrejme zabralo to studium, vzhľadom k tomu, že som dělal jako školu dálkově tady u nás, tak vlastne tu školu tam. Takže během týdne som měl docela napilno, ale potom právě ty opatření trošku mě víc omezily, než jsem čekal, když jsem tam jako jel. Ale samozřejmě potom se mi podařilo vyjet aspoň na jeden týdenní výlet právě do Národního parku a podél pobřeží, kde jsme jako vlastně ještě s jedním kamarádem si tam půjčili auto a udělali jsme si jako takový hezký jako výlet až vlastně ke konci toho semestru. Ale jinak pár procházek po městě, což jako bylo taky pěkné, ale nebylo to úplně ono bez toho kulturního vyžití, jak samozřejmě tam nikde jako nehrály žádné koncerty a tak podobně, na což jsem se těšil. A myslím si, že i jako to město za normálního stavu by toho nabídlo mnohem víc. Děkujeme. Je něco, co by si ty osobně odporučil spolužiakom, kteří přemýšlejí právě nad vycestováním do Irska? Alebo už sa na ňoho chystajú? Tak co bych im doporučil, tak určite ať sa toho nebojej. Že sa vôbec o nic jako nejedná složitýho. Je to jak vycestovať úplne kamkoliv inám. Ať už je to jenom klidne hnedka tady vedle do Rakouska nebo tak. Takže toho bych sa jako nebál. Samozrejme lidi vám tam budou rozumieť, pokud umíte aspoň trochu anglicky. A přišlo mne, že byli jako milí, chápaví a ochotní jako nějak pomoct. Samozřejmě nedostal jsem se do hodně situací, kdyby jsem musel řešit nějaký problém, takže tak nebylo, ale určitě bych doporučil, ať tam jedou, protože mě se to líbilo. Tak já ti velmi pěkně děkuji za tvůj čas a za to, že jsi se s námi podělil o svoje zkušenosti. Tak já taky děkuji za pozvání a snad to někomu pomůže se rozhodnout tím správným směrem a vycestovat do toho Irska. Ak ste typ, ktorý sa vyhýba hadom a nevadí mu upršané počasie, Írsko je ideálnym miestom, kde môžete stráviť svoj zahraničný študijný pobyt. Pre rozhovory z ďalších krajín nezabudnite sledovať profil MuniTV na Facebooku, Instagrame a YouTube, kde sa už čoskoro môžete tešiť aj na ďalšie videá.